První březnový čtvrtek zahájila Severočeská galerie výtvarného umění v Litoměřicích výstavu Martina Meinera s názvem Druhé dežavy. Autor, který byl v období komunismu součástí českého uměleckého undergroundu, je známý používáním různých postupů a technik, které neustále vyvíjí. Pan Meiner je jeden z nejvýznamnějších umělců své generace tady v Čechách a hlavně je známý pro tu ranní tvorbu v těch 80. a 90. letech, zná vlastně každý, a tak já jsem si pořád říkal, že vlastně by stojí taky jiná ta tvorba, na ní představit o tom, a tak jsem vybral hlavně ty ranní věci, protože mají vlastně stejnou kvalitu a propojují se. On to je takovej, jo, rebel, frajer takový trochu, a je to zajímavý takhle pracovat s lidmi, hlavně, že mě dává tu důvěru, čím jsem ještě mladý a vlastně student, tak to jo, to bylo skvělý. Tady máme hlavně plátna, desky s olejem, s akrylem, pak máme typ přemalované fotografie, to jsou vlastně digitální česky a vlastně grafika, on z té grafiky zase udělá obraz. Máme pak kresby ty raní z 90. 90. a pak máme tu jednu jedinou sochu, to je ten Buddha, to je plastika. Tak jak vidíte, on prostě umí v každé technice něco vytvořit a on kombinuje ty techniky, to je to zajímavé na tom. To je město Stralsund, to je baltický pobřeží. A když jste na lodi, tak přesně takhle vidíte to baltický pobřeží. Tam jim vůbec nejde žádná hora, to je úplná rovinka, z který, když je, a většinou tam je mlha a špatně, a z toho jako vyčnívají ty stavby. Tak to je ono. To je z roku 93, to je jeden z nejstarších obrazů tady. Tohle není podle fotografie, to je z paměti. A měl jsem ty malý plátinka, tak jsem si dával ke zdi a maloval jsem. Začal jsem někde, pak jsem dodělával nalevo, napravo. A je to akryl na plátně. Na výstavu v Litoměřicích byla vybrána díla, která mapují autorovu tvorbu od roku 1988 až do současnosti. Najdeme zde práce z 90. let, přelomu století, obrazy, které byly vybrány na loňskou výstavu v Drážďanech, ale i díla, která dosud nikde nebyla publikována. Toto je kombinovaná technika, to znamená, to je fotografie dokreslená, znovu vyfocená v jiném ateliéru a znovu dokreslená. Jsou to takové zvláštní permutace. Obraz je obraz, vždycky je to z hluk fleku. Tady jsem použil palety, které používali lidi v naší škole výtvarného umění. Už je nechtěli používat a já jsem je měl spálit. A bylo mi to líto, tak jsem je začal stavět na zemi a řekl, že to vypadá dobře. A ten rám, to je taková moje záliba, kterou řeším už od 90. let. Čas od času se k tomu vracím. Je to výživný téma. Je to starý téma a mě baví dokázat ten rám namalovat. To mě, je to dřina, trvá to dlouho, ale pak se to nějak vrátí. A slovo rám je od slova ráma, to je hlavní bůh indický. A ve všech jazycích je stejně rám. To je znamená rámec života. To jsou v obrazy z roku 93, 94, nevím přesně, nebo 1, který jsem kdysi rozstřihal. A pak mi bylo líto je vyhodit, tak jsem to vlastně nalepil znova na plátno, dokresil a ze dvou jsem udělal tři, takže dobrý. Výstavu v Litoměřické galerii připravil Cyprián Činátl, mladý kurátor působící v Německu. Jehož dětství bylo ovlivněno právě Meinerovými obrazy. A rodiče, hlavně táta, ty byli taky v českém undergroundu a znali Meinera a my máme hodně v obrazůch doma a kresby od Meinera. Já jako malý dítě jsem s tím vyrůstal, hledal jsem a já obchoduju s tím uměním, tak jsem byl vlastně taky první práce, co jsem prodával tady v Čechách, tak jsem si s tím nějak byl zasáhnutý. Výstavu Martina Meinera v Severočeské galerii výtvarného umění v Litoměřicích můžete navštívit vždy od středy do neděle až do 26. května tohoto roku.